Král je mrtev. Ty vole, co s tím kurva máš? Ty vole, no. Trochu rozbitej. Trochu rozbitej. Ale ještě žije, ty vole. Musíte ho resuscitovat, vole. A mám o tom na triko, to posrádím, že jo. Ty je pičo, no. Ty vychýtem. To mám v ruce, vole. Je v pohodě. Není, vole, čo nám tak je tak všude, pičo. Ty vole. Ej, ale za to můj špagát nemůže. Protože já jsem jela, no. No, pičo, No, až jsi mrtvej, vole. Já tě teď brečet jsem já, vole. Neřeši. Tady asi někdo zakope a uspořádáme pohřeb. Co? Až se uspořádáme pohřeb. Normálně, se ty nese, hodhotaj do řeky a hotovo. Uděláme si z toho loď. Šlapaci. Je po něm, vole, už je mrtvej prostě, vole. Už ho nezrecistuješ, vole. To je, vole, tam ani nemá byt. To si děláš? Potřebuji nějaký hammer, pičo, že to zatlout, vole. Kurva, hammer potřebuju. Nemáme. Už je mrtvej prostě, vole, už je mrtvej. Celou dobu v pohodě a najednou jen se rozjedá. Prostě střechou to přežilo úplně krásně a teď prostě, vole, už je prostě po něm. Už ho nezachráníš. Zarupni to. To je dost prdeli, vole, toto. Honzo, co nám k tomu řekneš? Chce si ti plakat, co? Mluví ještě Ice Cube? Já mu nerozumím. On je jak piča.